Máme čistou zeskou. Ten je třída mladý. Já ten voce si zatáčí, ne? Brzdí, ne? Dobrý, zastavíme, jo? To je, tam je tuto máma tý holky, jak byla s tím štíně, ten tím prohnědl, to slovo, jo. Tak to je jiná. Drobnější. Lehce představěná vládě. Drobnější, lehce představěná vládě. Dobré síly, kusky. Dobré síly, kusky. Ano, no, to je to. Hlava je zdaté. Spoko je slavé. Ode mě ke mně na tu kličku, jo? Ne, Fejsi, Fejsinka, Fejsi, Fejsi. Pojď pro, stůj. Ne. Pojďte. Vy si pojď, hop. Ne, to je co? Tohle, tamhle to? Pojď. Vesinka. Pojď, budeme, hop. My máme deficit usáce, tak to teď se dobře cvičej. Pojď. Dobrý, zastavte mě. Srstě. Standardní. Správná hodině. Dobré úlej. Máme. Hlava pečeho výrazu. Okouko je standardní, okouko je standardní. Je jemná, jo? Jo, jo, a je mladý ručka, že je zrovna přijde. Jo, pojďte. Tam zpátky. Vena s výborným pohledním vzadu a výborným pohledem a výborným pohledem vzadu a výborným pohledem vzadu. Dobré síly, kusky. Dobré síly, kusky. Dobré síly, kusky. Jo, rychle, přidejte, jo. Ne, je to dobrý, máte malý kolik. Jo, správná horní linie pěkně. Zdení hlava, ruškový zkus, plný. Na pět,
Hele, to každý nedaný pesný výkon, ale já jí si můžu znat, je to vada, jo, já jí to můžu ustačit. Vážení návštěvníci, pár chvíli, to mě všechno nabízí, prosuzování, ateliérové, fotografie, vašich vejšků. Pojďte. Najdete nás vedle pavilu a... A udělejte nejdřív kolečko. Pár chvíli, to mě všechno nabízí, nejdřív kolečko. Prosuzování, ateliérové, fotografie, vašich vejšků. A zaberte, zaberte, jo. Dále vás budeme ke stánku klapinu. A teďka na tu lavičku, jo? Byl nám moderátor na místní klapinu. Najdete nás v hlavním východu vedle pavilonu A. Dále vás budeme do pavilonu A. Můžete si to také kalendář připravilo. Fenasilné kostry a výborné stavby těla. Silné kostry a výborné stavby těla. A pavilon A zase to kalendář. Neskápení hlava, neskápení hlava. Korektní zkus i kruh. Oko hnědé. Paní budou běhat, jo? Budou si vybírat, jo? Mezi váma dvouma, jo? Běhat! Vy ne! Jste třetí! Já mám rád pohyb, jo. Dostanete to, když šapena je subtilní. Ona se udělá. Ona je mladěvská, jo. Je elegantnější, jo. Takže jste druhá, jo. Takže pojďte, jo. Na první místo, jo. Takže cajc, jo. Jo. Je to hrozná škoda, byla, kdyby měla bílý nohy. Takhle nemůžu. A nezlobte se, je to tak, jo? Měl bych štěteček a nemalovat. Market! Můžeš vylíst! Market, pojď sem! A 99, jo? No tak teď je to, no, teď už je to v trapu. Teď si postav sama. Pojď.